Zdravíme, mě jmenuje Hobbyčkař a já vás vidím u dalšího videa. Tentokrát tu máme ukázku hry Game Dev Tycoon. Rozhodl jsem se pro tuhle hru, protože jsem se koukal na dva mé v podstatě jakoby youtubery, na které se rád koukám, a to byly Vedry a Steregdery, na které se rád koukám, a prostě natáčeli tuhle hru, která mi přišla vážně úžasná. Ano, vážně úžasná. V podstatě jde o to, že budeme vytvářet vlastní hry, budeme vlastní firmu, a je to taková tajkurovka úplně. Hrozně, psali jste mi na pod video, kde jsem nevěděl, co mám natáčet, psali jste mi tam, ať natočím nějakou tu tajkunovku, psali jste mi hlavně, ať ji třeba natočím na Robloxu, ale tohle není Roblox, tohle je klasická tajkunovka, takže jsem se rozhodl, why not, prostě natočíme si nějakou tajkunovku. Natočíme si tuhleto a pokud bude dobrý ohlas, tak natočíme další díl. Byl bych za to moc rád, protože tahle celá hra fakt je hodně pěkná. Jdeme na to. Nás se společnosti samozřejmě Houbasoft třeba, že jo. Budeme se jmenovat Houbasoft, prostě, že jo. Odkazuji na Microsoft nebo Ubisoft, že jo. Samozřejmě Houbasoft. A samozřejmě Hobbyčkař. Jo, naše jméno, budeme chlap, teďka nějaký ty černé vlasy, že jo, já mám normálně jako černé vlasy, akorát ta barva už trošku, co jsem měl nabarvený, tak už trošku vymizela, no každopádně, tak to teda bude vypadat, jdeme na to, jdeme pokračovat, jdeme na to, hele. Jo, přijde si naimportovat všechny typy předešlé hry, ne. Už jsem to jednou natáčel vlastně, akorát to se mi trošku podělal audio, klasika, že jo, na mém kanále. Vždycky se mi podělá audio, no jdeme vytvořit teda první hru. Hra se bude jmenovat, a teď nevím, podle toho, jaké budeme mít témata. Dungeon, filmy, hackování, vláda. Tak to jsou docela hodně blbý témata, abych pravdu řekl. Minule jsem měl fakt o dost lepší témata. OK, uděláme hru podle filmu. Need for Speed fakt ne, dáme rychle a zběsile. Mám to v češtině tu hru, takže paráda. Rychle a zběsile, žánr teda bude simulátor. A platformu na PC samozřejmě. A i to vůbec nechci dávat. Já budu asi nakonec jenom pro PC dělat. Takže rychle a zběsile, hra podle filmu a je to simulátor. Jdeme dále. Tak, dáme samozřejmě 2D grafiku, zahájit vývoj, jdeme na to. Schválně si to bude podporovat, jsem docela zvědavý, posledně mi to hrozně moc šlo. Takže hratelnost na max, příběh může být menší a engine... Můžeme, ještě možná, asi dáme příběh úplně pryč, první hra nemusí být moc příběhová, engine můžeme takto nechat, jdeme na to. Hratelnost musí být fakt megastická, jakože, aby to šlo dobře. Tak, výborně, tak. Dialogy nemusí být, moment, design musí být úžasný. Umělá inteligence, tak průměrná, dialogy dáme minimum prostě. Tak, OK, jdeme dále. Doufám, že se teda tady ta hra bude hodně prodávat, že hodně budeme na výši, že jo, zase. Tak, grafika na max, zvuky menší, design světa taky může být menší. Máme to takhle, možná ještě zvuky dáme níž, možná úplně na minimum, zvuky zatím nepotřebujeme. Design světa je docela důležitý tady u toho. Asi důležitější než zvuky, a jdeme na to, jdeme dokončit teda naší první hru. Wow, to je hodně bublinek, abych pravdu řekl. Tak, uděláme nějaký chybičky. Tady jsme tady měli. Ještě do designu, výborně. Máme 12, 13 dokonce, no výborně, tak to bude hodně luxusní hra. A 13, 13. Dokončíme hru.
Máme samozřejmě nový rekordy, první rekordy, že nebo první tady ty dobré. Všechno vypadá dobře, trošku zrychlíme. Tak a dáme vydat hru. Rychle a zběsile je venku. Koukneme se na recenze. Schválně, kolik nám dají. Viděl jsem tam 10, ale bude to taková 7, hezky. Grafika jim posloužila mi dobře. Dobře. Další 7, nádhera, no výborně. 8? Super, no paráda. A 7, zábavná. Oh, tak to jsem nečekal, že to bude až tak dobrý. Paráda, tyjo, tak schválně, kolik se bude prodávat. Koukneme na to. Čerstvé začínající společnost, bla, vydává první hru, prostě rychle zběsile, jdeme na to. A má to docela dobrou prodej. Za první týden, fakt dobrý. Za druhý, mohli bychom se dostat přes 10 000 kusů, to by bylo hodně pěkný a určitě se tak i dostaneme, výborně. No výborně, tak jdeme na 15, co? Hro? Dáš mi 15 000, to by bylo hodně dobrý. A máme to tam 15 000, ty krásko, 15 000 kusů, no neuvěřitelné. A pořád to roste, pořád je to dobrý. A přesáhli jsme dokonce 100 000, tyjo, manínízků, haha. 18 000 kusů, no to není možné. To jsem ani nečekal tohleto, 19 000. O bože. Na začátek to vůbec, ale vůbec není špatné. Výborně, tak 19 000, přes 19 500 kusů, no tak, tak to je vynikající tohleto. OK, dáme si nějaký výzkum, nové téma, nebo vlastně engine, nebudeme zatím dávat. Armáda, život, historie, vám dáme historii. A pak bych si chtěl ještě vygenerovat to. Informaci o těch her, že jo, průmyslový zpravodaj, blablabla, to mě nezajímá, je mi to jasné všechno, jo. Hardware, jasně, OK. Tak, co tady máme teda? Tak, dodělej to, výborně, výzkum dokončen, historie udělaná, tak. Dáme vygenerovat zprávu o hře. A uděláme se ještě jeden nějaký výzkum, jakoby, na nový téma. Co tam budeme mít? Filmy, simulátor, výborné kombinace, položka, příběh, úkoly je zřejmě pro tento typ her nadbytečná. Nadbytečná, jo, takže příběh a úkoly, OK. Tam se ještě výzkum, nové téma. Chirurgie, vampíře, armáda, život, tak dáme armádu. A to by mohly být dobrý ty strategie na armádu. To mi vždycky jakoby přišlo takový hodně dobrý, jo. Vlastně když jsem to vlastně hrál poprvé, takže tak. Japonská společnost Nintendo, tím se nebudeme zdržovat, my jsme only prostě na počítače. Chci to takhle udělat, protože nechci úplně jakože nikam to, jo. Tak, výzkum už nemáme. Dáme teda vytvořit novou hru. A píšeme třeba Arma. Že jo, to je taková vojenská hra, že jo, Arma, má to dokonce i v názvu. Téma armáda, žánr strategie. Zvolte platformu, samozřejmě počítače a jdeme dále. 2D, zahájit vývoj, jdeme na to. Tak. Hratelnost jako vždycky musí být maximální, engine může být trošku... No, nechám to na té půlce, úkoly žádný nepotřebujeme, vlastně příběh úkoly. Tady to vlastně můžeme úplně nechat. Armáda strategie, vím z minulý právě že hry, že to je hodně cenění právě, že no. Měli ty dialogy, design úrovní musí být na maxu, prostě to je jasný. Ta zelená vždycky prostě. Uměla inteligent, no můžeme to takhle vlastně nechat úplně. Takhle to je vždycky úplně jakože nejlepší podle mě, jako tady to dělání. OK. Uvidíme, podrb se na hlavy a jedeme dále. Ty, on se snad pořád drbe na té hlavě, to je strašný úplně. Nedrpej se na hlavě, pracuj, sakra.
Grafika může být o něco menší, design světa, zvuky. Tak, možná trošku ještě ten design tak na polovic a můžeme dát OK. Tak. Jasně, udělali test, ten je výkonný, já vím, ale my ho nebudeme asi dávat. Tak, ještě nějaký chybičky, nějaký dodělávky a asi už to můžeme teda dokončit. Počkáme teda ještě chviličku, jestli tam něco dodělá k tomu. Dobře, tak dáme teda dokončit. Krásně na nový měsíc, že jo? Nový rekordy, výborně. Zatím nemáme žádný nový úrovně, nevadí. To je jasný, že začátek hry prostě teprve druhá hra, že jo? Tak, a jdeme na recenze. Tohle bude mohlo být velký. Design úrovní posloužila mi dobře, výborně, osmička, to je krásné číslo. Hrál jsem ji celé dny, že by samý osmičky? Sedm, dobře, hezký zážitek a... zábavná, takže máme 7,5, to je výborný, to je o dost lepší než v minulý hře. A jdeme na to. Schválně, jak se bude prodávat. No. No, čekal jsem možná víc, ale jo, prodává se hodně dobře. Už jsme na 10 000, ale klesá to docela dost, jakože čekal jsem fakt víc, že se bude prodávat. Ten druhý týden mi docela zklamal. To nevypadá moc dobře ty strategie, no. To jsem čekal teda více. OK, jasně, OK. Tak, počkáme teda, nebo já se zatím vyzkoumám další věc a to cestování časem, tak to by bylo hodně pěkné, to by mohlo být hodně pěkné. Třeba RPGčko nebo nějaká adventurovka, to by bylo hodně pěkné, to jo, to je fakt. Tak, Arma prošla nějakými téměř nějakých 18¾ koupeními, to je dobrý, nad 100 jsme se dostali, to je parádička tohleto. Ty, on se pořád drbe na hlavě, to je strašný tohleto. Tak, cestování časem máme, zprávu o hře samozřejmě si dáme. To musíme vždycky prostě, že jo, to je důležité, tohleto hrozně. Tak, výborně. Její výsledky. Armáda strategie, výborné kombinace, to jsem tušil, že jo, samozřejmě. Položka design světa je zřejmě pro tento typ důležitá, OK, takže design světa pro strategie, OK. Dáme ještě výzkum, další téma, piráti, to by se mohlo hodit. Takže design světa pro příště, OK. A teď jsme měli dobrý, si pamatuju, to je dobrý. Tak, piráty máme. A jdeme vytvořit další hru. Téma. Cestování časem, to je jasný. A dáme asi dáme adventuru. Jo, to bychom mohli, hele. A nebo akci, dáme adventuru. Samozřejmě počítače. OK, jsem zpátky. Adventura, putování časem, dobře. Takže... pán... času, třeba. Dále, 2D grafika, to je jasný. A jdeme dále, teda. Tak, hratelnost jako vždycky musí být maximální. Příběh bych dal určitě dobrý. Engine možná menší. Příběh musí být fakt ale jako dobrý, no. Tak. U adventury jsou vždycky hlavní i příběhy právě. Příběh či úkoly. Tyjo, hlavní to jde do designu, koukám, tyjo. Design, úrovní, dialogy. Dialogy, důležitý. Umělá inteligence může pokulhávat trošku, může dát úplně na minimum. Dialogy jsou důležitý. Tak. Jdeme dále. Tak pojď, dej mi nějakou ještě technologii, hele, máme tam jenom jednu technologii, to je strašně málo. Dobré.
9.4 to by šlo, grafika na max, design světa a zvuk může být malej. Tak. Výborně, technologie se konečně dala trošku do pohybu. Máme 14 na designu, no to jsem čekal, že to bude mít hodně velký design, to je dobře právě, že no. Ty vole, nějak hodně toho designu, pojď ještě jednou aspoň, dá ti to krásný kulatý číslo, když ta technologie tak je. Není nic moc, jakože. OK, necháme to dát dokončit, pána času. Nový rekord na designu, samozřejmě. Tak jinak, že jo. Hratelnost, design úrovní a grafika na nový úrovni, paráda. Máme vydat hru a jdeme na to. První hodnocení vaší hry, pán času, jsou tady. Ale no tak, jenom 6. Má potenciál, jenom 6 prostě, což je tak málo. Stvání časem je skvěl, jsou skvělý, A zábavné, tak to jsem čekal teda víc, tohle to je jenom 6,5, to jsem čekal teda vážně víc, no. A prodává se v celku, je jakž tak dobré, OK. Máme výzkum, nové téma. Detektivní, to se určitě bude hodit. No tak, aspoň těch 10k musím brát. No to uděláme určitě teda. OK. Aspoň těch 15, pojď. No tak. Výzkum dokončen detektivní a dáme ještě jeden. Móda, to nechci, tyjo. Život. Život by mohl být dobrý. Takový The Sims třeba známe, že jo, to je taky dobrý simulátor života. A máme přes 15k, to je dobrý, to je dobrý, tak dobrý, už dal jsem to, co jsem chtěl, 15k, to je pro začátek dobrý. Máme život, výborně. Vygenerovat zprávu o hře, pán času. Schválně, co nám to řekne, něco důležitého určitě. Tak, jo. Takže, cestování časem a adventura jsou výborné kombinace. Příběh je zřejmě pro tento typ důležitá, proto jsem dal příběh, že jo, důležitý. Shoda žánru na platformě PC, adventura, výborně, ou. Oh. Tak proč mi to dali sakra tak málo? Jsou parchantí tohleto. OK. Už se ukončilo prodej nebo ještě ne? A už, výborně, nějaký 17,9. OK, to by šlo tohleto. 125 dolarů, to je paráda tohleto. OK, najít zakázku. Najdeme si nějakou zakázku tady, hele. Technologie, to je všechno moc, to bysme asi nestihli. Tyjo, to je... 3 týdny, 5 týdnů, 4 týdny. Dáme tohle. Já si věřím, za 5 týdnů bychom to fakt mohli stihnout. Ten design. No, bude to hodně těsný. Bude to hodně těsný, bych pravdu řekl asi. Jo. Cílová skupina. Oh, výborně. Pojď, ale pojď. Jo, to stíháme v pohodě. Jo, vím, že engine je taky důležitý. Výborně, máme to, stihli jsme to. 22k, dobré. Dostal jsem, dokončil zakázku, dobrá práce, parádička. Tak, dáme ještě výzkum. Cílová skupina, to zatím nemůžeme. Tak dáme nové téma, vesmír, tak to je parádní. Tak to bude úplně úžasný, jo. Třeba taková... adventura na vesmír, nebo simulátor, tak to bylo určitě hodně dobrý, jo. Tak dáme simulátor vesmíru, to bude nejít, jo, to bude fakt dobrý. Tak, takže vytvoříme hru. Star... Já nevím, star... Tak, já to napíšu česky, že jo. Hvězdné plavidlo, řekněme. Téma vesmír, žánr
simulátor. Zvolte platformu PC. Dále 2D grafika samozřejmě a jdeme na to. Na simulátory jsou docela jednoduchý, stačí mít velkou hratelnost, příběh žádnej, engine může být tak čtvrtkovej. Hratelnost je nejdůležitější, že jo? Tak, podrp se na hlavy a jedeme, kámo. A chci vidět tu technologii, design a všechno. Chci vidět všechno, kámo, ať to lítá prostě. Design rovní. Můžeme klidně nechat dialogy, moment, dialogy pryč, umělou inteligenci chci trošku. Tak a design úrovní samozřejmě největší. Tak. Výborně. Grafika, design světa, zvuk nepotřebujeme, design světa může být trošku nižší, když je to ve vesmíru, že jo? Ale taky je to docela důležitý. A grafika maximální musí být, no. Jdeme takto. Jo, to je mi jasný, ty se moc daleko nedostanou. Pojď ale, pojď. Pojď ještě. To je málo, to je fakt málo tohleto. To nebude moc dobrý, podle mě. Ale chyb to má hodně. Tak pojď ale, no tak, dej mi něco dobrého. Hele, technologie, design, technologie. Pojď ještě, ještě něco mi dej, pojď. No tak, další chyba. Nemůže mi to dát, přece nedokončený, že jo? O, bože, no tak. OK, dáme dokončit. Hvězdné plavidlo. Dokončeno, tak. Engine, umělá inteligence, design světa a i my máme konečně novou úroveň. Tak, dáme vydat hru a schválně recenze. 7. To je dobré číslo. 7. Nadhra, hezký zážitek, pojď ještě. No tak, yes, zábavná. 7, pojď. Nebo 8, tyjo. Vesmír a simulátor jsou skvělá kombinace, děkuju. Tak. Já se zatím ještě vyzkoumat cílové skupiny. A prodeje vypadají dobře. No, dobré, dobrý je za 3, že jo. A, ale pořád to není úplně něco maximálního. Přeskočili jsme 15k, tak to bude tak 20, doufám. Pojď ještě, pojď na 20, hele, pojď. No tak. Jo, to bude 20, výborně, máme přes 20 tisíc, výborně, kopii prodáno, výborně. Je mi to jasný, to vůbec jako nebudeme tady podporovat žádný tady ty, který se stejně nedočkají moc velkýho vřelýho poděkování, tak. A jdeme dále. Tak, já se zatím ještě vyzkoumám nové téma, nemůžu vyzkoumat nové téma, tak si dám najít zakázku. A máme tady něco, co dáme, tak to nedáme, design. Počkat, 3 týdny, 4 týdny, 4 týdny. Já bych zkusil tady to nastavení počítače, zkusíme to. Když tak přijdeme o 3000, bože, no, se nic nestane. Ježiš, pane, on to má 21, no tak to asi nedáme teda, no. Tak to jsem dal asi moc, trošku. I když, ne, to asi nedáme, to asi vážně nedáme, tohleto se bojím, to bude hodně těsný, no tak, ale no tak, 3 body nám zbývaly, aj. Tak to bylo hodně těsný, OK, dáme ještě jednu zakázku. Dáme tuhle, tu dáme. Tomu věřím, že tohle teďka dáme tentokrát. Pojď ten design, honem, šup, bublinky, honem. 4, 3, 2, 1, yes, máme to. Tak. Ještě nemůžeme výzkum další, ale můžeme vytvořit novou hru.
Tak, dáme poslední hru, můžeme už dokonce tady, hele, pro děti, pro všechny, pro dospělí, já mám asi pro všechny. Dáme život. Žánr bude simulátor. Samozřejmě půjdeme jenom na PC. Počkej, co tam bylo? Adventury. Adventura se nám moc nevydařila. Zkusíme simulátor na život. Co napíšeme? Vůbec mě nenapadá žádný název. Budu copyright, no. He. Sims. Budu copyright prostě, no. Hashtag copyright prostě všichni a dále. 2D grafika. Chtěl by to už třeba 3D grafiku nebo takhle, to by bylo dost lepší podle mě. Tak, hratelnost, příběh, engine. Engine může být o něco větší. Tak. U simulatoru nejde vůbec vlastně o příběh a o to. Takže tak. Tak to vypadá pěkně. Design, dialogy, umělá inteligence. OK. Já. Tak, grafika, zvuk, design světa bude větší. To je žádaný, grafika, zvuk, OK. Jde se na to. Bublinky, jo, tak to je nice, to bude další rekord, koukám. U technologie minimálně. No tak to je jasný. Technologie tam bude. Oh, máme tady ty, nevím, Gameboye, paráda. To by se taky docela možná chytilo. Tak pojď, ještě něco, ještě třeba design mi dej. Ježiš, padá se chybička. Design jsem chtěl. Nebude? A OK, tak dáme dokončit. Nevadí. A máme tady nový rekord v technologii. Výborně. Máme nové úrovně u příběhu úkolů a dialogy plus zvuku. Vydat hru a schválně ty, kdyby mě zajímalo, recenze. Byla tam desítka, bude tam osmička, velmi zábavná, výborně. Život simulátor jsou skvělá kombinace, výborně. Hrál jsem jí celé dny, že by sama osmička. No super, sama osmička, tak to se vydařilo líp než jsem čekal. OK. A prodeje jsou obrovský. Obrovitánská prodej, no tak to jsem ani nedoufal, tohle, co to bude, možná, no tak to bude určitě i přes 30, ty kokos, to není možné toto. Wow. 40 tisíc. Ho. Holy shit. Tak simulátor na život se nám vážně vydařil. Tak to jsem vážně ani nedoufal v tohleto. 46 700 kusů. Wow. A dalo nám to peněz jako máku, no tak to není možné. Každopádně tohle by bylo asi všechno z toho videa. Já vám děkuju za shlédnutí. Pokud se video líbilo, budu rád za like. Odběr, komentář a doufám, že pokud semka dáme taky nějakou, řekněme, nebudu říkat kolik lajků, schválně, pokud tady bude nějaká velká raketa lajků, tak se můžete těšit na další díl, kde budeme vlastně pokračovat dále, no. Nebudu to ale odkecávat. Děkuju za shlednutí, jak říkám, pokud se video líbilo, budu rád za like a uvidíme se zase při další videu, hře či streamu. Houbičky s vámi a zatím čus.